Bobby, ty ses oblékl na takový svůj malý fantasy funerál. Jako nevidím, co by mě zachránilo. Když už tě vidím na tvém pohřbu, tak už je mi to blbý. Tyjo, to je podpásovka docela. Mně se moc líbí, jak Bobby úplně přepnul. Celý život jsem si přál, aby se ti ve fantě nedařilo. Já bych chtěl po Bobby, aby nám ještě trochu popsal, jak dobře se teďka cítí. Tak co k tomu říct, no? Být to Brazilci, tak by si jenom zatančili sambičku. Dá se mu věřit každý pátý slovo. Jak se říká, do stejné řeky nelez znovu. Víš, jak zní noty? Povídej. Ty jsi dneska ten chytřejší. Bych mu doporučil, aby si vzal antivikulín. Uteču všem a budu mít nádherný život. Tak to mám obrovskou radost. Jen tak dál. Jistoty se hroutí. Jaký asi bude svět bez Holanda? Na to se podíváme v dnešním díle Fantasy Show. Vítám vás u něj. A ve studiu vítám i Pavla Šulka, který záměrně kapitánoval Mohameda Salaha. Ahoj, díky za pozvání. A vítám tady i Bobbyho Zlámala, který omylem kapitánoval Mohameda Salaha. Hezký depresivní večer. Bobby, ty ses oblékl na takový svůj malý fantasy funerál, je to tak? Je to tak, já dneska... Můj cíl je, že se vůbec nesmá dneska ve fantě, dneska budu vážnej, nevtipnej a neočekávejte ode mě dneska nějaký joky a nějaký věci. Možná jenom budu radit divákům, ale už i to je někdy už pochybný, protože fakt se mi nedaří. Celý život jsem si přál, aby se ti ve fantě nedařilo a když už tě vidím na tvém pohřbu, tak už je mi to blbý. Jo, teď jsem se trošku usmál, ale opravdu fakt se nechci smát. Páje, dneska na takovém karnevale to by se dařilo. Já jsem jako poměrně spokojený. Já jsem rád, že jsem záměrně kapitánoval Salaha. Nejsem rád za to, že lidé ho měli jako vicekapitána, bohužel to tak ale bylo. A já musím říct, že od té doby, co nemám Haalanda, tak si navíc ještě teď užívám to jeho zranění a já jsem v dobré náladě. Jak jsi ho prodal, Haalanda? Asi před měsícem. Před měsícem, ale tak to si ztratil spoustu bodů, ale jo. Ztratil jsem spoustu bodů, vyšlo mi to mnohem lépe. Vyšlo ti to mnohem lépe. Vyšlo mi to mnohem lépe. Já myslím, že celkově má Pája víc bodů než ty, Bobby. Asi o 40. Tak to jsme mohli vynechat, ale... Každopádně tohle bylo velké téma. Kdo má jakého vícekapitána, kdo tam má toho zástupce, protože spousta lidí, včetně mě, musím to na sebe prásknout, to jako relativně přehlíží. Ale ono se to leckdy nevyplácí. Já to tam měl na tom Darwinovi překliknuté. Vlastně jsem si to jenom přehodil na Haalanda. Říkám, Haaland Luton, to je jasný. No, jasný to nebylo. Každopádně, když budeme hodně konstruktivní, my ke dnešku nevíme úplně přesně, jak dlouho bude Haaland chybět. Naprosto klíčová a zásadní informace. Bobby, je to těžko uchopitelný, ale co teďka s Haalandem dělat nebo nedělat? Já co jsem četl prohlášení Pepa Guardioli, když víme, že Pep hodně mlží, jako dá se mu věřit každý pátý slovo, něco jak mě ve fantě, ale... to si ještě fandím, ale myslím si, že nebude ready na Crystal Palace. Pak vlastně tam má Game Week 18, má blank, takže poradil bych hráčům fantasy prodat ho. Je to 14 milionů, člověk s tím se dá leco sdělat. Když má někdo třeba dva transfery, ty, já vím, ty už myslíš dopředu, se na mě díváš, to není ta rada pro tebe. Tak když má třeba ještě dva transfery, tak se dá udělat velice zajímavá sestava. Pájo, je podle tebe moudrý, když teď prodáš Haalanda a utratíš těch 14 milionů někde jinde, nemít vlastně tu rezervu? Jak s tím teď zápasíš, abys ho tam časem dostal? Já právě využívám tu jeho pauzičku, jestli trošku odfrkne, tak to používám na to, abych si připravil budget, abych ho na jaro koupil. Protože já jsem se ho teď zbavil z určitýho důvodu, měli těžký los a teď si ho právě připravuju. Prodám Bruna Fernandeše, který je úplně k ničemu momentálně. Doslova, protože hrát nebude. Povídej. Ty jsi ho prodal, že mají jako těžký los, kvůli tomu jsi prodal Haalanda. Přesně tak a využil jsem ten budget na něco Luton jiného. Luton a Crystal Palace. Já jsem ho prodal před měsícem. Jo, a okay. Ten Luton sám víš, teď vidíš, jak to dopadlo. A připravím si to na to a těším se na to. A přesně jako absenci Salaha na africký pohár, absenci Sona na asijský pohár, zase tam toho Haalanda zařadím a myslím si, že těch 40 bodů je zatím malý náskok. Jako Fanta je krutá v tom, že vlastně ty dáš pryč nejlepšího hráče, někdo měsíc dopředu a je 40 bodů přede mnou, kdy já ho tam držím celou dobu a kapitánu, jo. Já s tebe cítím, jestli to můžu jako, ta Fanta maže vlastně ty
ty rozdíly, kdo tomu jak kdyby rozumí, nebo do toho dává ten selský rozum a kdo ne. Já úplně chápu, jako teď říkáš, jako, maže to ty rozumí. No absolutně. Já se tomu pak věnuju jako celou dobu, jo, a pak jsou prostě lidi bez Holanda, ještě nemění sestavu a jsou přede mnou, to prostě nedává logiku. Loni to byly koťátka, tyjo, teďka jsou to všichni bez Holanda. Víš, co se říká, ti, kdo ho tam mají toho Haalanda furt a mají tam třeba i Salaha, tak ti tomu jako nerozumíš, jo. Protože jedou furt ty mainstreamoví hráče, když to ten odvážný zbytek, ten tomu rozumí a jako teď se to ukazuje, no. Dobrý, můžeme jít dál, Karl.